Halo, kdo je tam? Po zaznění tónu mi zanechte zprávy a buďte zdraví. Halo, nejsem doma, no je to fakt bída. Volané číslo vám neodpovídá. Polevím z vysokých otáček, pohoda, klídek a tabáček. Půl dne noviny číst a pak cigáro. Pohoda, klídek a leháro. Nejspíš jsem jenom línej, čím dál víc. Neřešte to, pane, to je případ ztracenej. Doufám.